Hashtag 1 jungler. Ne. Jakože to vyskúšam. Wukong. Je pičevina. Ale Kámo, jo. hrozně to má sustain, jakože hrozně dlouho Ano, vydrží ano. tato chujovina. Je to opět kokot. Durance Blade. Kámoško, tyhle jsem nehrál, že 50 roků. To jsem ještě byl ve vajcách, jsem ho hrával. Good luck and have fun everyone, I hope you all had a wonderful day. Kiss bro. Mám celkem range, to co majú. Ale to je jakože, to je že Victor support? To se bys píču. Jaj, tak to jsem nečekal například. Ja. Victor support. Ináč stalo se ještě něco Já vtedy? kámoško, konečně Na hraješ té Champa. chatě, či nevíš? Co? Či se ještě stalo večer na chatě něco, či už nic vážného? Už nic, jako na jaké chatě? Ček, na Silvestra. Já nic, však jsem byl mrd, jako co by se... Ček jo, Co se ale dělo? když jsme odešli, či se náhodou něco nepohaluzilo, nebo tak. Ne, vůbec. Jinak kámoško, konečně hraješ Champa, co je adekvátny k tvojemu inteligenčnému, tvojej inteligenčné kapacitě, by jsem povedal. Vlastně opičku. Ano. Jako já bych hrál Jaimeho, ale jsem jungler. Dal jsem takže omylem, nemůžu- teraz je nemůžu oný, hrát. dal jsem omylem bariéru. Má kámoško moc tlusté prsty, GG. To je, Který že prošel Big XM inteligencií a poznámky nikde, no však je priepaná, chápeš? A ještě máme urobiť to video, co jsme dívali, jak ojebávali těch starců. Tak máme urobiť z toho Jo. prostě onu, jakoby, Tak, tak, není či výcud, ale prostě náš názor, jakoby. Že bys to tuším ty rešil. to keď jsem neviděl 2 z 3 hodin. No, ona ti poslala link, tuším. Já takže A to máš mám to- ještě pozerat. Máš sa podívať, Let's áno. go. Tak to asi Ja ne. som úplne mimo, ty kokot. Si blázen? Vladimír mi kámo, neprospíva. Nej, farmit. Ním dodžovať nic. A dali sme skôr keď dvojku, to ako nechápu. Aha. Čo máš být 30 sekund. To si špič, Crazy. on kámo level upel, on level upel. Já to jebu, ty Crazy. kokot. On akorát level upel z toho killu, že ho zajebal, ten oný Viktor, to si špiču kámo, taký unlock. Kámo, to, co si blázen, to sa nemohlo stať toto teraz. Oh, mamo! Nice. Ja som kokot. Je pohoda. Mám frak, kámo. Keď potrebujem Ečko a zabiju ho. Keď Viktor tuším dal Ignite aj. To som mám za... Aha, keď to dal. Ečko dal. To jak ma to hitlo ti jebe? Sniper nejaký vyjebaný? Keď chalan, ale tuším nemáš bariéru. Ale predict skoro robil, hej chlapci. Ne, že ne. Idu back, farmáš je žádná, nevadí. Jaj. Brašis. Ale... Ale kámoško, mám takú Jolan trošku. O, taká bola furt, nevím teraz. Ale tuším má taký uší krk trošku aspoň. Jo, jde. Neviem. Aj si padel? Ako tam? Na lyžách? Kámo. Nezabudol si to? jakože- Ne, však Jak dlouho lyžovat jsem nežloval? vím. No. A já jsem viděl vola A- kedy. Ještě za Kámo, nevím, možná rok. starý čas. Rok? Ale- No, to je pohoda. Jsem zkoušel jakoby robit spiruetu. A na Pirueta. té jsem spadal asi 8krát, ináč minimálně. Nechcem Keď si se mi vidět, pošpikli lyži na ledě, snowboardovat? to bylo asi všetko. Prosím? že ti by som ty nechcel vidět snowboardovat. No, chceme se to vidět, snowboard. ale nechcem se to učit, keď budem někde iba 4 dní. Nechcem aspoň týden, však na to je samozřejmě. úplně parádny čas. Tak samozřejmě. Ale chceme se to naučit. Jo, A pokud to naučit, tak aspoň vyzkoušet, nech. jo, já taky. Ale zase tam je je tá to nevýhoda, fajn. že já to tuším nemůžu robiť, lebo tak robit, víš. Že sa na, že ja Oh budu, shit.
Že aby som proste furt padal, víš, na chrbet, tak to by bolo také, akože, neviem kámo. No, Je tam tam ako podľa mňa hodne hodne veľké padáš na riziko, riť. víš. No, a to je také na piču, víš, na riť. No tak To už mese aj ty teda. lyže máš riziko, keď to nepadneš, Však jasné. chápeš. Však lyže mi sú jasné, ne? Ten snowboard je to tam také, že tam hodně padáš na riť, že tam se ti hodí korytnačka na chrbát, jakože keď padáš a plus ještě nějaký, ne že podsedák, ale chápeš, nějaký vankušek pod No riť. jasné, našu Jsem jasné. viděl, že začátečníci mi bývají. To nehytlo ty kokot? Vieš, kámo, ten Viktor je taký pičus. Kámo, chalán, jediné co robí je, že prostě on spamuje Ečko, chápeš? Primitiv. On si koupil onu kvapku. Lebo takhle jako ona, Seraph. Degešek. Úplně ježišmára, to jsou také kámo taky dementi. Prostě kámoško, ježíš. Děcka vyjebané. Zaber to. Hit. A ja som nevedel o svete, chápeš? Nevedel o svete. Som mi to ide Můžu ti tam dojít. Doď. Tak pomalu. Oni sú takí trošku rozpušoví. Ok, sú piči, kámo. On Ježiš, flashnul. nemá flash, ok, Crazy. vrf. Okej, Nemá no, flash, zvrat tady nice, vrátnu. nice. Zabil ho? Áno. Už To to nie je pomoct roba. asi? Ona má 6 a ty ešte ne? A to máš. Piče, to mal nejaký... Aha, sorry. O, tady žijú? byl oný. Ja som kam nesiel dať bariéru, ja by to prežil a zajebal by som ho na E. Ježíš. Podiel, O, Viktor, lepší jak ní. podiel. No ne, však já mám ještě dokonce víc kempu jak ony, jak Lee Sin. Takže jo, vidím. Ja som si myslel, že to ona, že tá Diana, víš, je jungle. Aha, Ja si all over head, teda behind od ní. pička je mid. Stejně mám víc farmy jako na mašinstku, to je crazy. Kámo, dojdem ti, že ve stredu, dojdem do školy a dám kopačku ono na hlavu tej onej rybárovej ti tam. Kopačku na solár a padne tam, jak bude chrčať z krvi, chápeš? A to ne zas. Ale tak To je moc. prostě jdeme do školy a hned první den máme písat písemku, kámo. Moc kruté, To je- moc kruté. Ale áno, je to kam pičované podľa mňa. A ešte kam také Kdyby pičoviny, aspoň víš? Až na další hodinu, že než si zopakujeme něco, alebo Áno. Ja ešte kamoško víš čo halu, že my nemáme tuším, že ani poznámky. Ona ich určitě poslala na jednu page, ale chápeš, to je predplatné. Ty videl kámo teraz? To videl? To si má vidět. To je toto? Ježiš, kámo, to normálne, že clip it, man, to sa bylo. Ježiš, kámo, sa taký dobrý, co ti jebe. Crazy, man, crazy. Sorry, man, sorry. Ho pinguješ ho piče. Jebe ti. Aha. Jdem na půjčko. What Lee Sin je bot? Albo? Nice. Ži? Káčuj to. Aziat. Ej, sa nám má asi. Po piči sa nám má. Kátra teba, jo? Zabij to Viktora. A žiju. Nice. Easy. Kajtem. Ok, tu je opa. Karon? Má Karona, let's go. Kátra žívaj, zabiju jak nic. Co mu robil? Na piču. Úplne kam veľa kombo. Kam 3-1. Ježiš. Easy man, easy. Okay, Já jsem freeze it. úspěšně zebral junglu. Shut up. Okay, freeze. Please. Zabiju to freeznúť. Ok, berú sa antiboty, výborne. On sa bere ty kokot, že... Spirit of Odin. Easy, máme, easy. Ale akože už je kam cítiť, že sila je trošku mínus. Jak som ľahší o 5 kg. Minus slot, nedáš toho kopaček, ano? No, opáček a váha už je tiež taká, že hodne diskutabilná, by som povedal. By som akože hodne slabý. Akože, než akože hodne slabý, ale že proste dával sem proste viac opáček a aj o trošku väčší váhu mi dojde. Alebo akože minimálne tých viac otáček. Že proste to bylo dané.
A najviac to kámo cítim na nohách. Neviem proč. Aha. Aha. Ti hovorím, že po tejto lyžovačke budú mať tak silné nohy. No jasné, babičku mu říkaj. Ale tak jako kámo je to hodně na nohy. Ale nebudu ich mať silná. Ibo mňa bola. Jsem dojebal, on dal útok kokos jebaný. No Crazy. Mamo, já žiju! 6 životů, jebiti. Kamaríde, kamo? Ježíš, chlásí, toto co bylo, teraz mi řekni. Racist? Yes sir. To bylo kamaráde hodně crazy, hodně Oni crazy. majú 1, 2, 3, toľko apeček. Káš, taký lak jsem teraz vytáhl, co se blázen. Počkej, to byl skill. Farma nikde, no krásné. Farma nikde, ale pohoda konci. Jedeme. A Lee Oh no, Lee Sin vyjebanec, jungle. Choď prostě armor. Choď prostě armor, aj keď na piču. Choď a one, choď a magic resist. Kámo, ja... Víš co postav? Postav Force of Nature. Postavíš, nedoufám. O to je mega OP. Jak asi ne. Potom budeš kapitán, jak kokot úplně zbytečně, jak teraz například. Bo vyťám damageu, ti bude AP. Kog má 5 AP, Victory AP, Diana je AP, Timo je AP. Kámo. No AP, říkám. Tak postav Force of Ale však Nature. ja vím, co mám staviať, že kokos, hej, ešte chvíľku vypravy a vypnú ťa. Ježiš, malý. Vyprávaš to, aký by som nevidel, že mám staviať Magic Resist, keď mám 4 APčka. Ale nevíš jaké. Ty kámoška teraz nevíš, Nebudu chápeš? staviať víc Jasne, na Wukonga. Ako mohla bys ináč. Aj to piče, že ne? Attack speed je hodně OP, keď máš Conqueror. Ale kámo, nevím kámo. Cool, tak si zavraj Wukonga a postav si Vicendu. Děkuju. To si toxický malý, ti len říkám. Ty pityky, ne? Ne, piči. Rodí. Unlucky Viktor. Ale kámo, teraz to prostě už začne, chápeš? Si písemičky, maturitky, kokotinky, víš, a musíme řešit píčoviny. To prostě my. Já si mi nechci do školy, keď to vím, co budu Ani robiť. někam, ani kokot. To kámo se mi jebe. To máš posledné prázdniny před lety, jo. Už budou Prečo? len tak jakože dní off, takže prázdniny jako ano. prázdniny. Dní prostě budu vám. To je píči, jej. To je píči. Once it's a ruin, I can legally loot it. Jo. Kde je píči? Now I'm here. Ancient magic. Kámo, na mesikách teraz máš, Stops me. že jo ne, že ty koko smutný, chápeš? Z toho. Jak premýšľam nad tým, tebe. To je piči. Jebaná škola skrvená. Poď zajebo. Ja som taký kam primitív ináč. Si? To je piču. Ach jaj. Ono. Môžem hitovat, ale... Co mi zajebal týpek? Je 300 true damage, nebo tak? Jo, čau. Já tak rozmýšlám, že ani Speed of Shoji mi na tady toto nemusel být špatný. Není špatný, na oného, na Wukonga. To se hrává. Jako, nevidíš, že by se tady hrával v buildoch, ale No, hrává se. reálně 25 ability haste na ty abilitky, které si vlastně refreshujem tým, že hitujem. Hej.
Oh, snipe. Trošku výžer. Globální ultimátkou. Oh yeah. Crazy. Píče, on má oný už, ty kokot. On už má oný botter, ty kokot. Píče, já jsem nečekal. Určitě o sobě chvilku, tak prostě Určitě o sebe. nahrávali, Jako to je X. nahrával Roblox. To je X. Ne. No, zahrával prostě Roblox, ale hrali jsme K jakomu? takovou k Anči. Jako Fortnite? Aha. Hrával Roblox. Kamo, kamarád, Co? skoro jsem mu prejel. Na prechodě. Co? No cap. Já jsem kamarád šel do roboty. Prostě nevím, či víš, jak je oný. Prostě prechod je, jak máš Kaufland a ty obchody víš nové. No. A prostě, jak jdeš od těch obchodů, tak jdeš na Kaufland. No. A jak jdeš hned doprava. Jak chceš jít prostě na parkovisko Maxácké, víš? Tak tam je prechod prostě. A já se... Kamo, nevím, jak jsem nemohl vidět. Aničku. Ale prostě kam jsem ho neviděl. Ale prostě kam jsem ho neviděl. A jsem skoro prejel. A kam taky záhle mi dala. A já si snálko koukáš ty píčo. No to, jako říkám, to, že má... To, že je týpka... To, že je kámo týpka širší jak vyšší, to je jako halus nás. Jako, co se budem říkat? Ale nevadí. Tak to je celkom crazy hate. A není? To je. A tak není hate, chápeš? To je prostě fakt. Já jako nekolem nikdy, chápeš? Jako? Wow. Máš pravdu. Kámoško, hento není zdravé, kámo, chápeš? To je kámoško prostě pro její vlastně dobro. Ale já myslím, že ona schudla, ne? Něco. Teda jsem nevím. už poradě dlouho neviděl, Ale... ale... Já. No jako viděl jsem jo, ale teraz, chápeš, ale... No. Víš. Luky, jako kámo, sorry, ale... Ti říkám, kámo, to je prostě pro její vlastně dobro. Jakože... No. Jak se říká... Káže vodu pije víno, ano, jakože také nerobím nějaké aktivity, co jsou jakože... Mému tělu prospěšné, ale jako cvičím, kámo, chápeš, aspoň kámo něco. Jak to tam vypadá, bohužel. Prostě lepší jako na lebo cvičíš. Nejsem lepší, je větší. Koko. Tak to kámoško, nebylo myslné, že jsem lepší. Jo, chápu. To je prostě pro vlastně dobro. Anička je v pohodě asi. Už má ten Lee Sin. Ten Lee Sin má o 60 farmy méně a má 2 itemy. No, lepší jak ty. Jo, pravda. 60 farmy div a prostě on má 2 itemy. Je to real? OK, teraz ten buy. Trošku kvalitka. 11 kámo. As deal first time. Ever. Hrál si proti Viktorovi bot, taky mi nejsi Kámo, to je opak, kokot. To je opak, ježiš. Prosím ťa, ty nejprávě kokot. Hrál si proti Viktorovi bot. Kámo, to je úplně jedno, chápeš? Kámo. Nedávno jsem dal hru, kde mi AD carry byl Sion. Full letality a hral úplně na piču, úplně. Vyhráli se? Áno, vydal jsem s ním. To jsem potahal, Tak vidíš. je kokot. To je nejprávě, že more Viktor bot. Kámo, opak, chápeš? Jo. Říkám, ten range, co má tím mečkem a ten damage. Ježíš, co to slal, kamaráde? Ježíš. Kámo, ti říkám, že prostě moje QEčko dal, takže vzal jsem to minimálně. Nemám rád Ezreala, keď je nafeedený, protože Jo, kámo, jak to má dává také postavený petelice. Speed of Shojin, tak prostě To dává dělá také pecky a petelice. zároveň skáče preč stále. Jakože keď to kečneš, OK, ale dovtedy ne. A pri ten stejnak jde prostě, jde mi na život a dává pecky. Nepříjemný charakter. Mega OP. Zajtra ruky. Do holíča. Do holiča? Yeah.
kamarát má dojít, Kuba Knotek, Zack Bell. Tak ideme s ním pocítiť do hríče. Lebo víš, engine, kámo, 5 euro na účte. Co? Neříkal Mám si, že ale, máš 5 euro na účte? som dostal ne, ona, peňaženečku, ako do peňaženky tak. A tam 20 teraz. Krásnu Holíč Hood, kamaráde Holíč je Void. Holíč je normálne, že je ty kokot. Shurima ty kokot. Zapovedz sa na miesto ty kokot, ti říkám. Ionia yet. Seems nice. Oh! Tá piče mi ujebal Karlona. Hernok vyjebal, no nic chlapci. Wow. No nic guys, holy shit, no nic. Nic som nepovedal chlap, nic som To bylo nepovedal. hodně čudné, Nic som to bylo nepovedal. hodně... Nic sa nepočulo, co říkáš, more. Čeká, tady je... Láska. Tento stream prekypuje lásku, chápeš? Jo. Ten damage insane, bro. Dodžu jak pán. Jak je to na cooldown, keď to budem furt skákať tady? Aha, tak to je mega OP. Ha, ty Ečka, dívej na cooldown, nulový. Idem tam, jo? Dobre. Kam ideš? Botu? Okej, nemá Včko Viktor, ideme, poď. Má krána, počkaj. Pozri or... Okej, pekne. A to vyjebánca? Crazy. 410, teraz 170. Neviem čítať, pohoda. Flashnul, zmrt. Ale to som úplne, neviem. Som zahral, aha. On má ešte ultu ten chalan. To je Magor. Náš Diana šla hore nekam, a to sa equal, už to nic. Mohli bychom Barona, co On tu má šurunky, ten vyjebanec. Barona? Môžeme. Ja to backnu a môžeme ísť Barona. Karon? Výborné. Já se ještě dohealuju z wavky. Můžeme. Dohealuj sa. To overside jak dementi. Takže mohol som im pomôcť. Co si budeme říkat, ale zabudli. Výborné. Dobré, až máte 4 temy, Pecka. Tak jdeme draka, srát na to. On poviem draka. Takže podľa mňa Barona môžeme ísť kedykoľvek a chápeš, oni nám nič nemôžu. No, ta Diana je weak. No. Týmon nemá ani ten, by the way. Diana z nejakého dôvodu hraje ona Magic Resist, vidíš to? Nakrená asi. No, asi kvůli Brandovi, ale stejnak to je blbost. Je to pičovina. Aj ty. R mám väčší, ale chápeme sa. Kam, videl si to? Neviděl. Chalán stál za 3/4 HP, len tak. Na VQ. Nevidel nic, more. Chalán má item, aha, to je jasné. Anti-armor. Za 500. Krásnych. Nádhera. Aha, tak tu je nic. GG. My to nemáme waveu. Já jsem vybal teraz tých Včka, nevidí? Máme to ukončit. Já Já jsem to dá. tam podpitkujem na chvíli. Nemáme minionu ani tu. Máme to nic. A tým to backuje. A to má. Heralda? Jo, ty boty? Nemá ty boty, co mi jebe. Ještě vyjebaný. Poké mi jdeš do piče. Tak já jsem išel. Já mám hrozně málo, já musím jít Já taky. domů. Potřebuju. Ale půjdeš o teda. Zvoru. Ve čtvrtek do fitka. Já potom ve středu nepůjdu, lebo idem do školy aj potom do roboty. Takže nemám kedy jít. Bohužel, ale ve čtvrtek by som mohli jít. Tam mnohý akurát. Tak to nevím. A ne, srandujem. Asi by se vyšel asi až, nevím, jak mi to vyjde. Co ještě máš? Nic.
No tak kokot. Co jak ti vyjde potom? Nevím. Co? Does that make me a Však ja pôjdu nohy a ty pôjdeš na vyklaprček, tak kokot, to je jedno, ne? Já je takto. A jo, to jo. Co si prostě. A nic kámo. To je jedno kam co ja pôjdu. A co pôjdeš ty? Tak už kámo si to ne, si to jako pamatáš, ne dúfam. Něco. A ne, však jako já pamatuju, že co by se mal, jak by se mal. Tak potom. Ale išlo mi o to, že nevím, či... A víš, že už se mohli. Už bude. A jako co máš? Co mám, však nic nemám. To jako jako nedošel? Do piči jsem mrtvý. Intíš to, ano? Dobré. Inčím to, 15-4. GG. A já jsem to kamoško vedl, jsem na linke furt. Ale i tomu mám věc, takže jakože pohoda, víš co. Jo. Jo. Ale ber mi ten čurák, man. To má znamená. A. Hej, co zkoušáš? A to já či ty? Já to mám. Jebanček. Dobré. Můžeme jít? Schválně. Jít nemo? Já už jsem full level. Joj. No tak nic. Za 400. Ináč máš 15, 4, 14 a máš lead o 350 koldu. Ty máš farmu větší, o 100 víš, takže to je celkem hodně. Já mám celkem teraz farmu v píči. Dobrý flash teda. Co? Tak já jsem to chytil. Aha, GG. Fucking shrooms. Ježíš, tady dostal kalpec. Nemá šancu, kámo, nemá nic. Tak pojďme, ale splitujeme. No jak, jadujme už, koľko tam ide. Áno, je to prostě. Finders Keepers? Jako Wukong celkom strong, jakože oni byli úplné hovna, ale stejně. Dobre, Dá se ideme na kedy? hrávat jak další Bruiser. Bruiser. Nechce si Roblox? Jeba Roblox, grind, chápeš?